Ahoj, vítám vás opět na kanále AgroRacuel u dalšího videa a dneska se koukneme na řebříček obecný. Poznáme tuto rostlinu podle bílých květů až na červenalých, roste nejčastěji u cest, na loukách, tvazích a ubočí hor. Tato bylinka působí hodně močopudně, utišuje kašel, působí dezinfekčně, potlačuje krvácení a křeče během menstruace. V neposlední řadě také dále pak zlepšuje chuť k jídlu a stimuluje žaludeční šťávy. Využívá se hlavní část té rostliny a to je samostatný ten květ. Z této bylinky pak můžeme následně dělat různé tinktury, čaje, či dále pak na nějaké to nasušení. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru a u dalšího videa zatím čau.